Dobrý den, vítám vás u našeho prvního tutoriálu, které se bude týkat programu CamStudio, což je program na snímání aktivity plochy a vy s ním natočíte svůj tutoriál. Program CamStudio můžete stáhnout například ze serveru Slunečnice, samozřejmě i z libovolného jiného serveru, které nám nabízejí stažení softwaru. Všimněte si, že CamStudio je ve verzi 2.0, to znamená stále se vyvíjí a je na něm tedy pracováno a do budoucna se bude i CamStudio zlepšovat. Co je důležité, tam CamStudio je doopravdy zdarma, je šířeno pod licencí General Public License, to znamená, můžete ho po stáhnutí i volně šířit, samozřejmě bezplatně. Tak, pojďme se podívat na samotné CamStudio, které, jak vidíte, je velice jednoduché, dle mého názoru i pro uživatele velice intuitivní. Máte zde v základu několik tlačítek, která samozřejmě není potřeba nějakým způsobem představovat. Vidíte sami, že když přejedete myší přes jednotlivá tlačítka, objevuje se kontextová nabídka, která vám vlastně poradí, co můžete s CamStudiem dělat. Upozornil bych na toto tlačítko, které umožňuje nahrávání videa buď to tedy do AVI, které je v základu nastaveno, anebo můžete si všimnout nahrávání do Flashe. Tak, důležité nastavení CamStudia, než začnete nahrávat, jsou především změna tohoto zatržítka, které je nutné zatrhnout na nahrávání videa z mikrofonu, tak abyste mohli zachytit zvuk. To znamená, musíte provést tuto volbu. A další věci, které doporučuji, je, abyste minimalizovali program při startu nahrávání a skryli ten minimalizovanou ikonku v hlavním panelu vašeho operačního systému. Prostě nebude vidět a vy nebudete mít problém s CamStudiem, které by třeba se objevovalo přes váš program nebo přes to, co natáčíte. Další nastavení, na které bych rád upozornil, jsou nastavení kurzoru. Program CamStudio nám umožňuje vytvořit pro váš kurzor jakési barevné pozadí, které asi vidíte momentálně i v reálu. Vidíte, že můžeme volit z těchto 4 tvarů, u kterých můžete určovat i jejich velikost tažením v tomto posuvníku. Můžete samozřejmě i kurzor skrýt. A poslední nastavení, na které bych rád upozornil, je nastavení klávesových zkratek. Vidíte, že můžete nastavit klávesovou zkratku pro nahrávání nebo stop klávesu zde, a nebo samozřejmě pro zrušení nahrávání. V základu má CamStudio pro nahrávání klávesu F8 a pro stop má klávesu F9. To je asi tak všechno v základu pro CamStudio, to znamená, až se rozhodnete nahrávat, stačí zmáčknout toto tlačítko a já za chviličku zmáčknu klávesu F9, se kterou vlastně stopnu toto nahrávání. Tímto se s vámi loučím, doufám, že vám tento tutoriálek pomůže při vaší práci. Naschledanou.